Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a jak už vidíte z názvu, dneska tady budeme mít konspirační teorie a nejen takhle dojakou. Než ale začneme, chtěla bych vás klasicky poprosit, pokud to mě ještě nemáte přihlášený odběr, tak budu strašně moc vděčná, když mi ten odběr přihlásíte, protože spousta lidí, co mě sleduje, tak umí vůbec nemá přihlášený odběr a mně to přijde jako škoda, protože vám takhle můžou uniknout nová videa. Taky budu moc ráda, když mě budete sledovat na mých sociálních sítích a když mi napíšete nějaký komentář, ať už o tom, co si myslíte o tomto videu, a nebo pokud nevíte, co tam napsat, tak tam můžete poslat třeba tohle. Jde hlavně o to, že když tady bude víc komentářů, tak algoritmus bude mi moje video víc doporučovat a to mi hrozně moc pomůže. A taky budu hrozně moc ráda, když mi třeba do komentáře napíšete, co byste si přáli jako nové video nebo jako další video. Buď to může být nějaká konspirační teorie nebo nějaký krimi příběh. Jo, budu strašně moc ráda, když mě něčím jako inspirujete. A vlastně si uděláme takhle radost navzájem, protože vy pomůžete mně a já vás za to odměním novým videem o tématu, které byste si přáli. Tak jo, to by bylo teda na úvod všechno a jdeme na to. Ivetu Bartošovou zde v Česku znal snad každý. V 80. letech vydala hned několik hitů, které ji vynesly na vrchol hitparád. V roce 1986 se dokonce stala zlatou slavicí, čímž po 9 letech sesadila Hanu Zagorovou. Ivetě by dneska bylo 57 let. Kdysi byla velmi populární a velmi oblíbená zpěvačka. Dokázala získat srdce fanoušků a to především díky svým nezapomenutelným hitům, které dodnes můžeme slyšet v českých rádiích. Nutno teda podotknout, že byla opravdu krásná ženská, nebo alespoň mě se strašně líbila. No, nicméně, každý z nás snad minimálně jednou v životě slyšel její hity jako Hej pane disžokej, Hej pane disžokej, hudba je čaroděj, Knoflíky lásky, Knoflíky lásky, nebo Léto. Bohužel stejně jako její písně jsou však známe i její výstupy v bulvárních médiích, které byly opravdu šílené. A tak se z populární popové a muzikálové zpěvačky stala snad nejsledovanější osoba v zemi, která si procházela těžkým životním obdobím. Iveta byla závislá na antidepresivech, léčila se v psychiatrické léčebně a bohužel měla i problémy s alkoholem. V roce 2010 vydala album Děkuju vám, andělové. V němž se objevil i hit Heja Heja. A tou dobou si lidé začali už fakt uvědomovat, že s Ivetou něco není v pořádku. Na párty hudební stanice Očko vystoupila jako půlnoční překvapení Iveta Bartošová. A jak můžete vidět, překvapení to opravdu bylo. Další komentář netřeba. Jaké máte problémy? Ne, jakože, že jo, tady v tom dotazu to je, že se tak rychle dokážeš regenerovat. No, jak to protože děláš? Protože jsem berán. A jdeš si za svým. No jasně. Tvrdě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den! Ivet, začneme asi hneď tým, že ty si vec verejná, si asi jedna z najverejnejších vecí v úvodzovkách, aká v showbiznise Československo momentálne existuje. A ľudia sa k tebe vyjadrujú. Vyjadrovali sme sa aj my, pretože jednoducho komentujeme veci, ktoré sa dejú. Ako to vnímaš to, že jednoducho si tak vec verejná, že sa k tebe všetci vyjadrujú? Ja to nestíham. Teď pracujú, takže mám hodne práce. Tvořím muziku, zpívám, tancuju, nahrávám nové písničky. Nádherné. Nový život. Nový život, absolutně. Takže já tohle to prostě jsem dala takhle pryč. A dá se to? Dá. Kamarádi, přátelé, moji nejbližší
spolupracovníci mi říkají nebreč, nebreč, nebreč. V novinách, na internetu píšou, ona kňučí. Bolí to jako prase. Bolí to jako prase. Bulvární média se toho pochopitelně chytla a začala Ivetin život ve velkém rozebírat. No, psychicky labilní Iveta to bohužel neunesla a nakonec 29. dubna 2014 skočila pod vlak. Stalo se to v Praze v Uhříně vsi. Přes všechny mediální kauzy a skandály se Iveta Bartošová zapsala, jak už bylo řečeno, výrazným písmem do historie české populární hudby přelomu 80. a 90. let. Dosud má stále hodně fanoušků. Filipe, je to znát i v Uhříně vsi? Ano, je to přesně tak. My jsme tu dnes celé odpoledne a přicházeli sem a přijížděli sem nejen desítky novinářů a televizní štáby, ale také fanoušci známí Ivety Bartošové. Nosili sem květiny, podepisovali vzkazy nebo zapalovali svíčky a podobným pietním místem se s velkou pravděpodobností stane dům, ve kterém Iveta Bartošová spolu se svým manželem Josefem Richtářem žili. Tam je právě teď Marcela Škábová. Marcelo, jaké to teď je na místě? Dobrý večer, tak já musím říct, že tady na místě je to opravdu velmi dramatické, protože pouze před několika málo vteřinami odešel z tohoto domu, kde bydlel Josef Richtář s Ivetou Bartošovou, směrem, kterým pravděpodobně Iveta Bartošová šla naposledy. Josef Richtář i se svým synem právě teď odnášejí květiny a symbolicky chtějí zapálit svíčku právě na místě, kde Iveta Bartošová přišla o život. Když už jsme ale u těch svíček a květin, tak se pojďte podívat, že fanoušci právě tady na tomto místě nechávají také květiny, stejně tak jako svíčky, všichni na ní vzpomínají opravdu ve velmi dobrém a říkají, že prostě byla obyčejnou ženou, která vždy měla nějaké dobré slovo pro ně tedy. Já jsem asi na tento den dobře pamatuju. V tu dobu jsem chodila na střední, měla jsem po škole a čekala jsem na bus, když mi to volala mamka a upřímně jsem z toho byla docela v šoku a nechtěla tomu ani věřit, protože já celou její kauzu sledovala a bylo mi upřímně strašně líto. Jelikož ten bulvární rozebíral fakt hodně, až mi to přišlo jako na hranici s šikanou a to se mi teda jako vůbec nelíbilo a popravdě se mi to rozhnusilo. Takže když jsem se dozvěděla, co se stalo, tak mi z toho nebylo vůbec dobře a bylo mi hrozně líto toho jejího syna Artura. No, ale zpátky k příběhu. S Ivetinou smrtí se asi nemůže smířit její bývalý ochránce Zdeněk Macura. Je ten špinavý podvodný vrah! Já jsem tomu vrahovi říkal, že padne! Je ten vrah! Zavolejte toho vrah! Který přišel s konspirační teorií o tom, že by Iveta mohla být stále naživu. Pro Extra CZ řekl, o úmrtí Ivety neexistují žádná věrohodná fakta. Je tam spousta pochybností. Nevěřím tomu, že se to stalo tak, jak bylo mediálně prezentováno. Doteď vlastně nevíme, kdo byla osoba, která potvrdila, že ona přijetá osoba je skutečně Iveta. Její identitu mohl policii potvrdit jenom Richtář a ten je pro mě opravdu nedůvěryhodným člověkem. A pak jsem ještě našla, že pro TN.cz Macura řekl. Já jsem po čase začal pochybovat, jestli se ty věci staly tak, jak se mediálně prezentovaly. Je spousta pochybností, že tam mohla být jiná osoba. Nebo že to třeba byla domluvená akce. Psychicky mě pomáhá pocit, že třeba ještě žije. V zahraničí je konspiračních teorií o celebritách spoustu. Ale tohle teda byla asi jedna z prvních tady v Česku, která mě fakt zaujala. No a jaký mám na to názor? Já jsem trošku hledala, jestli fakt je možný, že by Iveta jako byla naživu, že třeba jenom chtěla utéct jako před tím mediálním nátlakem a tak. Ale jako nenašla jsem nic, co by to jako potvrzovalo, jo, že by prostě jako nějaký jiný zahraniční celebrity byly viděny někde v nějaký jiný zemi na pláži nebo něco. Takže jako nic takového jsem nenašla. Upřímně si myslím, že tato konspirace je spíš o tom, že prostě Macura se nechce vyrovnat s její smrtí, že tam má pořád takovou tu naději, že je třeba jako naživu. Protože jako přijít od člověka, kterýho máte rádi, kterého milujete, je to prostě hrozný a každý se s tím vypořádáváme jinak. Nehledě na to, že já si myslím, že i sám pan Macura jako není úplně psychicky v pořádku, takže asi tolik k tomu. No ale co si o tom myslíte vy? Jak už jsem zmínila na začátku, já budu hrozně ráda, když se mi k tomu nějak vyjádříte v komentářích.
Mně přišlo zajímavé, že něco takového je možné v Česku, že by někdo jako říkal o nějaký celebritě, že prostě je naživu a tak, protože fakt jsem to vždycky viděla jenom v zahraničí u různých celebrit. No, takže jsem se rozhodla, že vám teda o tom tady takhle povím. A já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak budu moc ráda, když mi dáte like, nezapomeňte dát ten odběr a mějte se krásně, já se na vás budu těšit příště, další neděli, opět 19.00. Vydávám teď pravidelně každou neděli 19.00. Takže máte se na co těšit a mějte se krásně, pa pa pa.